Vítejte u Hoan Kiem jezera, klidné oázy v rušném srdci Hanoje. Toto malebné jezero s ostrovem Noxong je opředeno legendou o císaři Le Loimu a posvátné želvě. Pojďte se s námi ponořit do jeho kouzelné atmosféry a objevit praktické informace pro vaši cestu. Legenda vypráví o tom, jak císaři Le Loimu darovala posvátná želva magický meč, který mu pomohl porazit čínské okupanty. Po vítězství se želva vrátila do jezera, aby bohům vrátila meč. Název Hoan Kiem tak v překladu znamená jezero vráceného meče. U Hoan Kiem jezera si můžete užít hned několik věcí. Projděte se po klidných březích a nasajte malebnou atmosféru. Navštivte ostrov Noxon a jeho chrám věnovaný Konfuciovi a Laovi. Vychutnejte si jízdu na lodičce po jezeře a kochejte se krásným výhledem. Poobědvejte vietnamské speciality u pouličních stánků v okolí a nakupte pár suvenýrů. V chrámu Noxon nezapomeňte prozkoumat želví věž a večer si nechte okouzlit pestrobarevnou fontánou a světelnou show. V okolí jezera najdete spoustu restaurací, kaváren a obchodů se suvenýry. Do samotného jezera se ovšem vstupovat ani plavat nesmí. Nejlepší čas na návštěvu je brzy ráno nebo pozdě večer, kdy je u jezera klidněji. Ostrov Noxon je nejkrásnější na jaře, kdy kvetou květy třešní. Nezapomeňte si fotoaparát, abyste si mohli zachytit krásné scenérie. A při procházce po břehu jezera si dejte pozor na kapsáře. Hoan Kiem jezero je okouzlující místo, které uchvátí každého cestovatele, ať už se chcete ponořit do vietnamské legendy, relaxovat v klidné prostředí